Nečekané oznámení příběhového pokračování Far Cry 5 mě mile překvapilo, ale i zaskočilo. Přeci jen po Far Cry Primal máme právo být trošku skeptičtí k těmto spin-offům. Ocitáme se 17 let po nukleární katastrofě, která zdevastovala svět. Ti, kteří přežili, se nyní snaží znovu vybudovat hezké poklidné místo, ve kterém by se dalo žít. Jejich klid avšak naruší bandité pod vedením dvojčat Mickey a Lou. Vítejte ve Far Cry New Dawn. My name is Carmina Wright. The day I was born was the day the world collapsed. Those that survived had to make new lives underground. Up above, there was nothing but ash, cold, and death. People thought it would last forever, but without us up there, life returned. I was 6 years old the first time I saw the sun. Mom and Dad were heartbroken by what they saw. The world they'd known gone forever. But not me. I'd never seen anything so perfect. We weren't the only ones who'd survived, and slowly but surely, our little community grew. It wasn't always easy, but for a time, there was peace and prosperity. A new home, a new life, a new normal. But like all things in this world, it was too good to last. The highwaymen came from the east, led by a pair of sisters, twins. Said they'd heard about our little paradise. Said they wanted it for themselves. We never stood a chance. They took everything from us, our food, our homes, our people. We needed a miracle, and that's when we heard the name Thomas Rush. He and his captain had been up and down the West Coast helping folks like us rebuild, and they were on a train headed right through Hope County. Mom sent me to find them, convince them to help us take our home back. They were our last hope, our salvation. But it all went horribly wrong. Captain, you're alive! Jesus! They're heading this way! Get up, Captain! Come on, get up! What's the fucking highwaymen? They're gonna kill us! Get up, Captain, get up! Jesus, Barnes, keep screaming like that, you're gonna bring them all down on us. Rush, you're alive! Help me! No, we have no time, we gotta go! Barnes, we are not leaving the captain behind. They're coming fast. We need to stick together. Understood? Cap, your time to shine. We need to get armed, we need to get our people, and we need you to find a way out of here. I know, yeah, easier said than done. One step at a time, Barnes. You lead, we'll follow. Dobrý den, dámy a pánové, tady je Joseph Seed s kvalitním manbanem, no i ten by se měl ve hře objevit. Každopádně Ubisoft, podobně jako u série Assassin's Creed, i zde do Far Cry přidal nově nějaké ty RPG prvky. Takže tady mimo
peníze, sbíráte i suroviny, protože vy hrajete právě za kapitána toho šéfíka Tomase, pokud se nepletu, toho zachránce, no a vy jste kapitán toho dobývacího týmu, který teda obnovuje ty města a tak dále. No a musíme se odsud okamžitě dostat, musíme doprovodit Rushe, který to nakonec přežil. Můžeme si i číst jeho deník. Našim osadám na západním pobřeží se daří dobře a je pro mě úlevou, že je Mila v dobrých rukou své tety a strýce. A jakmile Carmíně pomůžeme v Hope County vybudovat Prosperity, získáme základnu, ze které můžeme expandovat na východ a do celé země. Pak se můžu směle pustit do dalšího kroku. Postavím na nohy celou Ameriku. Nejprve ale musím splnit své závazky a vyhnat z kraje ty takzvané zbojníky. Hold, musíme jít krok za krokem. Ano, ano, tato pasáž přesně popisuje to, co jsem vám říkal, takže začínáme v Hope County a chceme osvobodit pomalu celou Ameriku, protože na konci pětky došlo teda k té nukleární katastrofě, za kterou teda údajně nemůže Joseph sít, ale tam je pasáž, kdy teda ujíždíte v autě a tam je řečeno v rádiu teda, že padly bomby už i na Rusko a na další velké země, takže nikdo neví, jestli to byl skutečný prorok, který tohleto předpovídal, jestli to byl pouhý lhář, uvidíme. Každopádně tady teď v novém Hope County by měl být klan New Eden, který teda známe. Už to není Eden's Gate, tak by to měl být New Eden, no ale Joseph Seed byl v nějakých videích, takže bychom se možná měli dočkat i jeho. Doufám, že to pojede, dámy a pánové, plynule na 1080p, 60 fps. Už konečně mám 2080 grafiku. Potřeboval bych trošku sice upgradeovat i zbytek hardwareu, ale myslím si, že to mi zatím postačí na New Dawn. Kdybyste se chtěli podívat na tu moji grafičku, tak zavítejte klidně do popisu videa. Takže vrhací nůž, tady se můžeme podívat právě na to, že vy potřebujete věci nově na vyrobení těchto věcí, že už nestačí jenom peníze. Jo, vrhací nůž vždy dobře poslouží, takže ty už nestačí jenom prohledávat bedničky a těla. Teď tady máme i nové věci, které můžeme prohledávat, protože potřebujete samozřejmě hodně těch surovin a materiálu. Ne, lidé ať umírají, ale psi, ty mrtvé nikdy vidět nechci. Každý Čech v roce 2019, ano, by tohle to řekl. Můžeme na něj skočit? Ano, můžeme na něj skočit a provedeme likvidaci. Na to nepotřebujeme tady žádné body dovednosti, zdá se. Takže pojedeme za tím stealth. Ten ho střílí pořád do nohy. Tak jak ji zabodnu kudlu do krku. Mimochodem, když už jsem mluvil o těch RPG prvcích, tak byste tady nově měli mít i na výběr, co se obsazování pevností týče, protože vy jste předtím normálně obsadili pevnost nebo nějaké stanoviště a bylo vaše. Teď si můžete vybrat, zdali ho chcete zabrat, anebo jestli je oberete akorát o suroviny, takže máte na výběr, takže si můžete i ty pevnosti zopakovat, abyste teda získali nějakou tu měť navíc, dá se. No a tady už se bude střílet, takže přejdeme konečně na pistolku a ne jenom slabkovské míličko. No jak můžete vidět, tak teď už nestačí one shot, one kill, teď už tady máte i životy, které ubíráte svým nepřátelům, takže jak můžete vidět, to je další novinka. To je další novinka, takže by se tady měly i rozdělovat zbraně snad od úrovně 1 až 3. Což se trošku bojím, že to bude právě jako v těch nových Assassin's Creed, kde vy jako nováček se neubíráte vůbec nic. Vy jako nováček neubíráte vůbec nic nepřátelům v dalších částech mapy, protože už jsou větší level. Já momentálně vůbec nevím, co se děje. Já bych možná, a už tady padají mortary, já bych možná zvolil útěk, ale tady mám nějakou odstřelovačku. Takže můžeme si i zastřílet, proč ne? Za 85
Jo, už to není One Shot One Kill, dámy a pánové, bohužel, už to není One Shot One Kill, já nevím, kdo je tady přítel a kdo ne teď. A klasičký červenáci, ti už mají ale trošku větší úroveň, takže na ty bychom se pouštět asi neměli, zdá se. Možná tady předvádím akorát velkýho slabka, nevím, ale na ty jsem teda asi neměl. Tak utíkáme zkrátka dobře dál a dál, i když jsou mi v patách. Takže tady ještě si vezmu nějaký dynamit, rozpouštědlo, lékařský balíček. Jo, lékařský balíček, to chci hlavně vidět. Já si ještě na ně podívám, myslím, opravdu teda beru tak málo, ale zdá se, že ano. Já jim beru 0-0 nic, což je i můj měsíční plat, takže... Jo. Jak jsem mi říkal na začátku, byl jsem trošku skeptický, protože jakmile Far Cry nějaký díl, právě ten spin-off, vyjde takhle krátce po normálním dílu, tak to občas bývá odfláknutý jako Far Cry Primal, a tohle to zatím vypadá dobře. Everybody, Santa delivered a whole damn train full of presents. What do we have here? Rabbits. Ooh. I gotta ask you rabbits a question. The fuck you think was gonna happen? Riding in on a giant hunk of iron, just clouds of black smoke. You think we wouldn't notice? What do you want, Barnes? We wanna know. If your problem solvers are problem makers. What? Our pops always told us that people either solve problems or make problems. The world's got too many fucking problems. We're looking for people to help solve problems. Our problems. If you're a problem solver, we got you covered. Food, clothes, guns. Anything you need. Even health insurance. But if you make problems, well, Pops taught us what to do with problem makers. Problem makers need to be solved. Mm-hmm. Old man solved a shit ton of problems in his day. Yeah. Hell yeah. So, rabbits. Are you all problem solvers or problem makers? We solve problems. We've been solving problems all over this country. Barnes. We can give you fresh water, build shelters. We can get you anything you need. Barnes, shut up. You can build all that? Well, I'm not me, but Rush here. Well, then you are gonna be our number one problem solver. Go fuck yourself. Huh. Okay. You done? So... let's try this again. You gonna help solve problems for us, Mr. Rush? Okay. Save yourself! Wake up. I recognize you from the train. You're captain of security, right?
I'm Carmina. Oh my god, I saw you hit the water and I was able to pull you out before you drowned, but near as I can tell, I think we're the only ones who got away. Come on. Okay. We have to be careful. The twins, they took off with Rush, but a lot of the highwaymen, they stuck around. Okay, we have to get back to Hope County. My mom, she'll know what to do. Come on. Hello, mister. Na začátku si samozřejmě můžete vybrat, zdali budete hrát za muže nebo ženu, podobně jako ve Far Cry 5. Měli byste být zase bezejmení, dá se říct. A mně se to líbí, tohleto rozhodnutí, protože většina velkých firem, většina velkých tříáčkových titulů háže teď nově ženy jako hlavní protagonistky. A Far Cry New Dawn na to sere a jako dvě hlavní záporáčky hodí dvě ženy tmavší pleti, takže tohle to je docela příjemná změna. Ještě když se jedná o mou, dá se říct, nejoblíbenější sérii. My mom and I were forced to start over on our own. We weren't their only victims. But my mom managed to bring survivors together and we all tried to build a place where we'd be safe. Máme se teda dostat do Hope County. Já jsem jí chtěl nechat mluvit, ještě jak nám řekne něco o té pohromě, ale musím říct, že to vypadá kurevsky dobře. To prostředí vypadá hodně dobře. Stejně jako u Far Cry Primal byla vlastně aféra, že oni vzali akorát mapu ze čtyřky a pozměnili ji, aby to bylo ve stylu pravěku. Nyní teda mohli vzít zase Hope County zpětky a akorát tady přidat do toho nějaký barvičky, nějakou tu faunu a flóru zářivou navíc a bylo to, proto pravděpodobně dokázali tenhle ten díl vydat tak rychle, nemuseli se srát úplně s novým městem a prostředím. No s prostředím ano, ale musím říct, že se mi hodně líbí. Tam vlastně potom se dozvíte, k čemu všemu došlo během té nukleární devastace. Proč je to vlastně tak barevný všechno. Nějaká zvířata teda zmutovala. No ale to prostředí je moc krásný. Je to docela úleva po všech těch post a po hrách, kde je jenom písek a duny a veliká nicota. Tady na druhou stranu je všechno barevnější než kdy předtím. A tomu já říkám příjemné osvěžení. I ve Far Cry New Dawn byste měli mít společníky jako v pětce, že byste je měli rekrutovat. Samozřejmě tady bude i nějaká zvěř nebo nějací válečníci, které budete moct povolat do boje, aby vám pomohli žoldáci a tak dále. No a mělo by tady být hodně známých tváří, samozřejmě i ze samotné pětky, jak už se jedná o Josepha Seeda, tak možná i o Ruka. Možná by se tady měl objevit i hlavní protagonista či protagonistka z pětky, záleží, co jste si vybrali. No ale já jsem hlavně zvědavý na to, jak se tady projeví v hratelnosti právě ty RPG prvky, zdali mě bude bavit to sbírání těch materiálů. Zdali to bude větší grind za kamerou kvůli tomu, že tady je více materiálu, které musíte sbírat. Podobný grind jako právě v těch nových Assassinech, kde jste museli neustále přepadávat nějaký vojáky právě třeba z kvůli zrovna dřeva nebo téhleté věci a tak dále, což už bylo po nějaký době otravný, ale uvidíme. There's that workbench I told you about. Rush said you were resourceful, so let's build something. Tak zkusme něco vyrobit, tady máme ještě lékárničku, pojďme se podívat, jak to funguje. Můžeme teda craftit zbraně, teď už nám nestačí peníze. Takže to je ten pilomet, to je pravděpodobně to, co bylo ukázáno v tom prvním traileru úplně. Takže vyžadované materiály, 40 duct tapeů a 40 předpokládám nějakých hřebíků a tak dále. Takže pilomet je na plížení, metapily, ty se mohou až třikrát odrazit. Já myslím, že klidně i do mě se můžou, ale můžeme sledovat materiály. Takže to je podobně třeba z jako nově ve Fallout 76, kdy vám teda chyběly nějaký materiály a vy jste si je mohli
označit, aby vám ta hra řekla, kde se nacházejí, nebo spíše, když jste se setkali s tím materiálem, tak vám to ukáže, že jste právě tento materiál hledali. Takže my potřebujeme výrobní součásti. To možná bude něco, co budeme potřebovat na každou věc. Výrobní součásti a lepící páska. Dobře, když se podívám na mapu, ještě se asi nemůžu podívat na mapu, ještě nejsme v Hope County, ale tak se teda porozhlédneme tady a budeme ještě sbírat. Kurva! Tak tohle to je kutilský ráj přímo. Takže už si to můžeme vyrobit, tohle to bylo jednoduché a pojďme se podívat teda na ten pilomet, co dokáže. Získáno, výborně. Takže tady budou mílíčka nahoře, předpokládám, a budeme potřebovat i určitě upgradeovat nějakou svou pevnost nebo nějakou svou budovu, předpokládám, nevím, protože když třeba si chcete vyrobit C4, tak vám to napíše, pro výrobu tohoto předmětu je potřeba laboratoř výbušnin. Takže budou zapotřebí upgrady nějakých laboratoří asi a dalších budov, uvidíme. Takže ještě si nemůžeme nic dalšího dovolit, takže zkusíme zatím pilomet. Už se těším, až s kým rozkrájím nějaký highwaymeny, nebo jak oni se jmenují. Highwaymen snad. Muži z dálnice, tady už jich pár máme, tak to okusíme, co říkáme. Já tady můžu dávat nějaký příkazy, to bych musel mít spojence, krásně se to odrazilo. Tohle to je dobrý, tohle to je moc dobrý. Ono je to stealth a zároveň to řeší můj častý problém u stanovišť, kde třeba zbyly tři vedle sebe, plus pes, anebo jsem schopný to dát stealth, tak teď díky pilometu to půjde kurevsky dobře. Sice nejlepší je Hitlerová motorová pila, takzvaný MG42, ale já věřím, že tady budu moct rozjet v budoucnu i svoji klasiku ve Far Cryi. Moje klasika se skládá z nějakého toho RPGčka, samozřejmě na auta, na helikoptéry, i když nevím, jestli tady v post-upu se jich dočkáme, pak na vojáky, samozřejmě lehký kulomet, to mám ze všeho nejradši. A ještě něco, nějaká snajperka, něco tlumeného, případně na právě ty stanoviště. Uvidíme, jaký playstyle si zvolíme tady. Ale každopádně já si myslím, já už musím zase použít lékárničku, já tady přicházím docela rychle o životy. Hraju to na střední obtížnost, dámy a pánové. Ty vole, to právě, to není tak jednoduché, jak předchozí Far Cry je. To už není pár ran a okamžitá smrt. Ze střílení tady ale zatím nemám tak dobrý pocit, protože to rozhlížení s tou zbraní, ta mouse akcelerace je poněkud krkolomná, nechová se to úplně tak dobře, to rozhlížení zbraní jako v předchozích pár krajích. Možná je to způsobeno tím, že nehraju na tolik FPS, proto to není tak plynulý, každopádně mám s tím ale trošičku problém, ale nic, co by mi zabránilo tady vám předvést dobrý výkon. Oni si tady jako v předchozích Far Cryích vás docela hned ze začátku rozmazlovali, hodili proti vám možná tak tři nepřátelé. Tady se s tím vůbec, ale vůbec neserou, zdá se, ale absolutně se s tím neserou a už tady proti vám pošlou celou skvadru Azuru. Tak, já zkusím zase pilomet, dobře, jo kurev, já to je samonaváděný. Ono to samo hledá ty nepřátelé. Zdá se, a ne, ne, to je nějaký kojot. To je nějaký kojot. Co to je? Co to je? Pane kojote? Co když si stoupnu tady? Tady by na mě nemusel jít. A už jde na mé nepřátele. Tak, tak, tak se mi to líbí. Já nevím, no, asi jsem měl jet trošku více stealth. Za 70 zatím. Ale nevím, jestli jsem to dořekl s tím asasinem, já se bojím tady třeba, že vy budete mít zbraň level 1 a s ní potom nezabijete nikoho, kdo bude mít třeba z level 3 nebo vyšší, takže jop, předpokládám, že to bude jako v Assassinovi, takže změnu to chtělo a myslím si, že to bude změna k lepšímu, ale už bohužel se nestane asi to, že budete moct se základní zbraní zničit úplně všechna stanoviště. Jako v předchozích Far Cryích, kde
Ve Far Cry 5 jste si mohli vzít helikoptéru a s ní úplně bez problému zbušit z výšky jakékoliv stanoviště. V celém Hope County, nemluvě o Far Cry 3 a 4, kde jste mohli se základním mákáčkem úplně v pohodě zničit všechna stanoviště, obsadit. Tady to asi už nepůjde, právě kvůli těm novým RPG prvkům. Kůži si nemůžu vzít, nebo už jsem ji vzal, tak si nejsem jistý, ale už by to chtělo aspoň nějakou automatickou zbraň, protože ty pistolky za 70, no není to pro mě dostatečně satisfakční. Tak, tady máme nějakou broku aspoň. Tak jdeme vykonat z ní nějakou tu omertu. Asi bych to měl více prohledávat tady, jak jsem na tom s těmi materiály. Můžu si vyrobit nějaký dynamit, třeba z vrhací nůž. Vrhací nože, podíváme se, dobře, vyrobíme si dva vrhací nože. Molotov koktejl, to jsem nikdy nepoužíval ve Far Cry, jenom ve 4, když jsem potřeboval zničit nějaký propagandistický plakát. Každopádně o několik hodin později snad už vejdeme do Hope County, do místa, kde už to moc dobře známe. Come on, we're almost there. There it is. I hope Mom is okay. Kids, go back inside. I'll be right there. What's wrong? There is a whole train full of people to help us. But the highwaymen, the twins, they took Rush. Everyone else was killed. Oh my God. It was terrible. Sorry. I'm so sorry. I never should have gone out there, Mom. Oh, honey. What are we gonna do now? I don't know. I don't know. I mean, no one's coming to help us. We're on our own. It's just us. Shh. Let's get you both inside. You can tell me the whole story. Thank you for bringing her home. Right, guys. You know how to handle a gun. You know your way around this valley better than anybody. So? So? Sitting around moping isn't doing any good. Look, Rush was supposed to help us build someplace safe. Now, it's up to us. There are brave people here scattered around. You just have to find them. Bring everyone together. Show them we can stand up to the highwaymen. Mom, it's not going to be easy. I know. But it's our only choice. Whatever else happens, I'm glad. Takže prosperita. Naše momentální hlavní základna. Kim Rayovou, můžeme se o ní něco dočíst, takže objeve nový objekt, tady tohle to poberu, děkuji. Vedlejší mise. Josephovy pozemky, tady dostáváme zajímavé věci. Tady se můžeme něco dozvědět, vedlejší mise, expedice, příběhové mise, stanoviště, lovy pokladů a dokončené mise. Podobný jako v pětce, podobný rozložení jako v pětce. Skupina nájezdníků s několika základnami po celé zemi.
krutí po zemi ozbrojení a s muzikou, kterou lze slyšet na míle daleko. V Hope County má v čele dvě sestry, Mickey a Lou. Lskivost Mickey a brutalita Lou jim umožnili ovládnout všechny lidi v okrese během mrknutí oka. Nový raj zahnali zpět do jejich uzavřeného areálu a pokud brzy něco nevymyslíme, všechny nás zabijí. Jo, zdá se, že Mickey a Lou splňují veškeré požadavky pro Far Cry záporáky, excentrické, narcistické, úplně zblázněné. Jo, zdá se, že všechno splňují. Takže hej mistr, můžeme se tady ještě něco dozvědět, tady máme hlavní misi, tady máme ještě nějaký vedlejšáky, zdá se, nebo ne? Nebo to je náš domov, můžu se podívat na mapu nebo něco? Zdá se, že ne. Najděte místa ze všech fotografií v Hope County. To je ten vedlejšáček, pravděpodobně, a tady máme hlavní dějovou linku. Tak na to kouknem. Mom's right. The two of us can work together to build this place back up. Anytime you need a hand, give me a call. I'll come fight by your side, Cap. You don't mind if I call you Cap, right? Captain of security just sounds, well, a little formal. Listen, you have been put through the ringer. If you want to freshen up with a change of clothes before we get started, there's some stuff over there. You should probably talk to mom. She'll give you the rundown on what we can do for prosperity. Tak v tomhle díle nejsme ucho, ani zelenáč, jsme kapitán, okej, to už zní o něco lépe, jdeme se převléknout, tady asi si budeme moct přizpůsobit avatara. Dobře, já věděl, že si tady budete moct vybrat i barvu kůže. O, mně se líbí tohleto, jo, to je sympaťák každým coulem. To je sympaťák každým coulem. Náhodný výběr si můžeme dát nějaký, ne, to už není sympaťák každým coulem, tenhle ten vypadá jako klasický ostravák, ty vole, no, dáme si nějaký náhodný výběr, rozhodně se mi to tady nechce měnit, jako ten základní vypadal ze všech asi nejlépe, no kurňa, tak to jsem trošku pokazil. Nemůžu mu tady dát man bun, že by vypadal trošku jako já, nějaký mužný pánský drdol. Zdá se, že ne, tak možná si možná s tím pohraju na chvilku. OK, myslím si, že tohle to by mohlo fungovat, vypadá podobně jako moje postavička z Ghost Recon Wildlands, pěkně flanelka. Je to sympaťák, stejný jako já, takže to myslím můžu potvrdit. Tak, nový oblek, nový já. Nemůžu odsud vypadnout, že bych teda zkusil prvně udělat nějaký ten vedlejšáček, když to dám sledovat. Abych pravdu řekl, pořád jsem ani nezjistil, čím se dává mapa, nevím vůbec, jestli mapu můžu ještě otevřít. Každopádně, no si skočíme tady ještě, skočíme se poptat. My name is Kim. I guess you could say I run things around here. I know you've already been through a lot, Captain. But the truth is, we need all the help we can get. And at the moment, you're it. We thought your people on that train were going to give us an edge. We were all going to work together to grow things, make things. We were going to fight back against the twins. But all of that is gone now. So, it's up to us. Got a lot of work to do. Let me show you how things work around here. This is prosperity. If we're gonna have a fighting chance against the highwaymen, the first thing we've got to do is get this place up and running. We have several facilities to make prosperity thrive. These are the places where you can craft weapons and vehicles, cultivate plants for health, and many other things. This is Hope County. In order to get the most out of our facilities, we need ethanol to upgrade them. Your map shows the highwaymen outposts, where they store the ethanol they stole from us. Secure these locations to get what we need. And here's where you can find specialists, people with the expertise to really give us a fighting chance against the twins. Bring them home, and they'll make prosperity and you stronger. But without Thomas Rush, none of this is gonna work. He's built up settlements before, and without his knowledge, we won't be able to take prosperity to the next level. Lately, the twins are sending a lot of prisoners to the coal mine. I'd start looking there. So that's it. We rescue Rush, find people who can run the facilities, and bring them enough ethanol to maximize what we can craft. If you can help us, we'll do everything we can to help you.
No, takže je to podobný jako u Far Cry 5. Já jsem se trošku bál ze začátku, že to bude podobný jako právě ve zmíněném předchozím díle a že budeme muset v nějaké oblasti nazbírat dostatek bodů odboje, abychom mohli vyzvat jednu z těch sester, ale zdá se, že to nebude tak hrozný. Takže už máme odemklou mapu. Tady máme teda ty specialisty, pro které uděláme jeden úkol a pak už budou bojovat po našem boku a můžeme si je přivolat do boje. Grace Armstrongová, jo, tu si pamatuju. Tady je helipad a autodílna. No a samozřejmě teda musíme brát ty stanoviště, abychom sebrali nějaký ty materiály potřebný pro vybudování prosperity. Takže tady je výcvikový tábor, abychom vylepšili úroveň žoldnéřů a na to potřebujeme 100 líhů. Pak máme autodílnu. Na všechno potřebujeme líh, zdá se. Tady máme ještě asi objevování pokladů, že nám řekne, kde se nachází nebo tak něco. Samozřejmě důležitá věc, líh taky, abychom navýšili úroveň. Tak, podíváme se, co si můžeme teď vyrobit. Takže, co tady máme hezkého? Útočná puška. Jo, jasně, takže lepící pásky. Rezavý RPG, rezavý plamenomet. Jo, takže tady je to opravdu rozdělené na zbraně druhé úrovně. Jehe, lopata, tu myslím si můžu dát okamžitě, protože jsem si ji koupil v Ubisoft Clubu za ty speciální bodíky, které dostáváte z achievementu. No, pak tady máte i legendární elitní zbraně. No, tak to jsem zvědavý, jak to teda bude fungovat. Můžeme doplnit ještě nějakou munici. Dobře. Tak jo, ošetřovna. Tady můžeme mít větší zdraví, takže zdá se, že vylepšování těchto outpostů nebo těchto budov že tohle to nahradilo dovednostní body. Ale ne, talenty tady jsou. Hák. To stojí 2 body, nemám zatím ani jeden. Opravářský nástroj, parašutista. Taktický dalekohled, ale vypadá to, že tady expertní likvidace. No, zdá se, že tady ale není nic, co by vám pomohlo extra v boji jako v předchozích dílech, takže budete muset asi hlavně upgradeovat tyhle ty budovy. No, abych pravdu řekl, tohodle moc fanoušek nejsem, protože to fakt trošku naznačuje, že by to mohl být mnohem větší grind mimo kameru nebo mimo mise než kdy předtím, protože už vám nestačí teda jenom peníze, což jako mě by vůbec nevadilo, kdyby to tak nechali v tomhletom Far Cry, že by tady byly jenom prachy. To by mi opravdu vůbec nevadilo. Mapy k zakoupení, lepící páska a součástky, jo, takže si tady můžu koupit mapy informační, stejně jako v předchozích Far Cryích, aby mi to ukázalo teda, kde se nacházejí materiály jako lepící pásky a tak dále. Momentálně teda dopravní prostředky potřeby pro boj. Laboratoř výbušnin větší, tady potřebujeme k výrobě tohodle další materiály, to můžeme dělat i během boje, tady potřebujeme další materiály, abychom si mohli stavět vozidla. No, dámy a pánové, tohleto je opravdu zajímavé. Uvidíme po nějaké době teda, jestli je to změna k lepšímu. Já se k tomu zatím moc nemám. Expedice, tam určitě vyšleme žoldnéře. Aha, odemyka expedice a rychlé cestování na osvobozená stanoviště. To si děláte prdel, takže já nevezmu stanoviště a okamžitě tam nemám rychlé cestování. To opravdu budu muset dělat takhle. Zajímavé, opravdu zajímavé. Takže nějaká měď, tady jsou součástky pružina. Pružiny potřebujeme na ty vozítka. Nuže dobrá, Karmína Rejová, ta bude bojovat po našem boku, zdá se. Tak už se jdeme dostat k uhelnému dolu, nebo vezmeme nějaké stanoviště? Já bych chtěl vzít nějaké stanoviště. Dostaneme odměnu.
Jo. No, uvidíme. Uvidíme, zatím nevidím žádné extra stanoviště. Takže... Grace Armstrongová tady možná bude něco. No uvidíme, jdeme teď na místo toho úkolu. Moc se k tomu nepřikláním zase, moc se k tomu zatím nepřikláním. Vůbec by mi nevadilo, kdyby ty RPG prvky přidali, ale... Autodílnu taky potřebuju na gyrokoptéru. Autodíl na první úrovně, dobře, autodíl na první úrovně. Vůbec nevím, co se vyplatí upgradeovat jako první, ale určitě budu sbírat ty materiály hlavně za kamerou, abychom se zaměřili hlavně na questy, ať už vedlejší, tak i hlavní, a aby jsme netrávili moc času sbíráním teda těch materiálů po mapě. Takže... Máme v tom jasno. Takže pojďme se dostat do úhelného dolu, já ani nevím, jestli tam jsme měli nějaké vozítko, které jsme mohli použít nebo ne. Máme ještě tu brokovnici, máme ještě tu pistolku. Zdá se ale, že si nemůžeme vyrobit medkit přímo tady v tom menu. To je trošku zklamání, jestli si medkity můžeme teda vyrábět jenom v hlavní bázi. Uvidíme, možná je to jenom síla zvyku, protože zvyk je železná košile samozřejmě, tak uvidíme. Tak uvidíme, každopádně zrovna je to 2 kilometry, ale myslím si, že je fajn prvně se projít pěšky, abychom tady vzali i nějaký to léčivo, možná aspoň budeme mít neomezené místo v batohu, což nám ušetří nějakou práci, to neustálý prodávání. Tady teda peníze vůbec nebudou, zdá se, tady budete platit jenom líhem. Co je tohleto za parchanta? Kůže skunka. To mě zajímá, na co ty kůže potřebujeme. Každopádně postava. Příručka pro přeživší obchod. Jo, tady jsou nějaký skiny a tak dále, předpokládám. Nevím, jak si odemknu další sloty, možná právě tou zbrojírnou upgradeovanou. Tady máme teda inventář, doufám, že tady nebude nějaká maximální kapacita. Tady máme ty žoldáky, tady máme ty talenty, deník, mapu, no nevím, jestli teda nám k něčemu tak už je bude určitě, aspoň k prodeji, ale co si za to, co mi dají, možná mi někdo dá právě nějaký materiály výměnou za tu kůži. Tady už je nějaký vedlejší event. Tohle to budeme muset přepadnout, což taky udělám, párkrát do toho střelím. Počkat, už jsou tady. Počkat, já si vytáhnu brokovnicu a půjdu pěkně zblízka. Kolik to... Jo, to bere dost, to ne, že ne. Dobře, nějací odstřelovači tady. Stačí skákat, dobré, máme konečně nějaký buginky tady. Taky ještě prohledáme, co dostaneme, měď a... Sniperku. Sniperku asi nechci, nebo jo, místo pistolky možná. Zatím můžu mít, ne, pistolka a jedna hlavní zbraň. A tak hej, zatím si ji necháme, uvidíme, i když brokovnice je láska. A co je tohleto? Flamenwerfer, tak to je však, to je jiná, tak to si necháme Flamenwerfer. A jdeme řídit dopravní prostředek. No, nešituj tady a radši naskoč. Takže když si označím to místo, ukáže mi to cestu. Dám sledovat, Fko. Dám sledovat a ukáže mi to aspoň cestu nějakou. Ona nemusí naskočit. Ona nemusí naskočit. Počkat před námi. Počkat, ona mi to něco ukazuje ještě. Ona mi to ukazuje ještě tady, že mám teda něco udělat. Tady není minimapa. Tady není minimapa pořádná, takže ani nevím, kudy jet. Já nevím ani pořádně, kudy jet, takže nevím, jestli prvně potřebuju tu mapku na to, ale nějaká minimapa by se hodila. Každopádně, jo, ani nám to nevyznačí cestu jako ve Far Cry 4. Nevadí, tady myslím, se pojede hlavně rovně a uvidíme, kam dojedeme. Takže si uděláme výlet po Hope County, takže tady opět vzali tu starou mapu a akorát dali pryč budovy. Jo, počkat, co tohle dostaneme, když se na to podíváme, tak dostaneme podobně jako v 5C nějaký zkouša nebo něco.
Jo, ne. Rosomak! Ty vole, ona si vzala vlastní vozítko? A jede za mnou, tak to je dobrý. Rosomáček, takže ono mi to ukáže na mapě teď spíše, že se tady vyskytuje tohleto zvíře, okej. Okej, nepodíváme se prvně tady, co to je? Protože to by mě zajímalo, jestli to není nějaký stanoviště nebo tak. A není tohleto vysílací věž, po které musíme vyšplhat? Můžeme se na to podívat, protože mi ta mapa opravdu vůbec nic neukazuje. Možná na to potřebujeme upgrade nějaký ty budovy, nevím. Hák ještě nemáme odemknutý, takže ho nemůžeme použít, abychom si to zjednodušili. Tady vezmu ještě nějaký lepící pásky. No, zajímavý, docela rychle si zvykám na nový Far Cry. V uvozovkách je to staronový Far Cry spíše. Ale vypadá to, že pokud nemám ještě hák, pokud se tam nemůžu zaháknout, tak mám smůlu. Takže bych potřeboval aspoň jeden bod talentů. No a to musím dělat právě výzvy. Výzvy musím právě dělat, abych si odemykal tyhle ty body. Takže vypadá to, že tam teď nějak nevyšplhám, že bych potřeboval opravdu ten hák. Zdá se, že potřebuju opravdu hák. Dobře. A tady na druhé straně, tady bude asi platit to samé, že tady nemůžu vylézt. No, tak budeme muset sehnat nějaký ten bod prvně dovedností a pak si odemkneme hák a budeme lézt na tyto věže. Nože dobrá. Takže už jsme od toho jenom 500 metrů. Mě fakt ale trošku irituje, že mi ty mapy neukazují. Vysoká věž. Aha, vysoká věž. Potřebuju 3 ze 4. Rychlé cestování vyžaduje úroveň Expedic Level 2. Tady je prodavač, ale my se jdeme podívat sem. Jo, to je dobrý. To je dobrý. Zdá se, že tady nebudou ani žádné pořádné překážky po cestě, takže to je docela pohodová jízda, nepotřebujeme vyznačenou trasu. Uvidíme, no, že už bych došel pěšky, ne, tahle ta buginka to zvládne s přehledem. Jo, žádné budovy, jenom nějaká fauna, flora, stará kovárna, stanoviště, dobře. Takže jdeme si pro ten líh a právě když dobijeme tu pevnost, tak bychom si měli vybrat teda co s ní udělat, takže já zkusím dát příkaz. Já dávám follow me příkaz a teď tady použiju Flamenwerf. Nepůjdu na to potichu, dámy a pánové. Nepůjdu na to potichu, kolik jim to bere. No dobrý, to je stačí zapálit a pak už je ten ohýnek dojebe doslova, takže je můžeme pak nechat žít, ty vole. Nějací škýtaři už tady. Kolik mám životů? Moc ne, už polovinu jenom. Kidleky už by měly být v káočku. Můžu jít tady dolů a už tady pojedou posily. No tak na tohle to nejsem vůbec ready, ale automaticky se vám tady doplňují životy. Co to je Pyro versus Pyro? Ty vole, co to je Team Fortress? Pyro versus Pyro? On má asi pyromanský oblek, takže to je marný proti němu. Dobře, Flamenwerf možná nebyl zase tak dobrý nápad. Ale jestli někdo půjde zblízka, tak to je dobrý nápad, to ne, že ne? Tak, to je druhá úroveň, jo, to je druhá úroveň enemáka. A už tady padá mortar. Co to je za obtížnost najednou toho Far Cryje? Ha. Kone, že by se mi to nelíbilo. Jenom je to trošku nezvyk, že už to není taková casual záležitost. Absolutně to nezvládám s těmi životy, musím se zase jít schovat. No. Docela dobrá hudba tady hraje do toho. Potřeboval bych už fakt něco automatického, hoši, nemáte tady něco automatického? A počkat, tohle to je zase Flamenwerf, to už nechci. Tady nemám něco zajímavého. Ne, dobrý, ještě to tady trošku prohledám, munice do krátké zbraně. Kovárna, no jo, je to stará kovárna, vyžaduje talent, abych to mohl odemykat, okej. Ty vole, za 70, to je skoro celý zásobník, no. Ne, jedna rána do hlavy, extra zkušenosti. Už je support on the way? No jo, tak co jsi měl ty u sebe? Baseballovou pálku. Super, šéfe, to mi moc nepomůže. Sice bych taky mohl vytáhnout lopatu, ale budíš. Tak, dobrý. Okamžitě je prohledám. Tak, tady máme jednou ty vole. Ty vole. Jak si dám? Já mám nějakou výbušninu u sebe. Tu nevím teď, jak si dám, ale mám ještě nějaký vrhací nože. Já tady mám dynamity, můžu použít dynamit? No jasně, že můžu použít dynamit, proč bych nemohl? Zakázaný to kurva není.
Tak, co tady máme ještě? Máme tady dálkově, jo, ještě tady máme tohle. Dobře, potřebuju zase životy. Já mám asi jeden život momentálně. Co tady máme ještě hezkého? Máme tady trubkovou bombu. Máme tady vrhací nože, dám si nějaký vrhací nože, protože to je docela instakill, takže to bych si mohl dát, ale spíše tohle je dobrá motivace pro to, abych příště jel teda stealth. Paní Carmina, Kamila zatím toho moc nedělá, ta je spíše vzadu, ale tady už jich asi nebude moc. Vrací nůž za 400 pade a je to naše. Wow, RPGčko má u sebe, nebo co to má, kurva, já tenhle ten Far Cry zatím absolutně nechápu. Dobrý. Stará kovárna je osvobozena, jedna hvězdička, takže zdá se, že možná to bude mít tři obtížnosti. Že to budu moct udělat třikrát na různé obtížnosti, nevím. Dostali jsme líh. Tady možná nám to dává vyrabuj. Takže můžu rabovat a získat 50 líhů. Vyrabuj osvobozené stanoviště a zajistí si okamžitý přísun lihu. Zbrojící ho později znovu obsadí se silnějšími posilami. Aha. Jo. Takže já teď můžu teda to vyrabovat a oni se tady vrátí se silnějšími, což budou ty dvě hvězdičky. Pak je můžu vyrabovat znova, aby to byly tři hvězdičky. A opakovat si to. Dobře, to by šlo. Jo, přesně tak, jak nám to teď vysvětlila. Takže nemůžu už si něco vyrobit, já musím pozbírat, abych opravdu ocenil něco automatického už. Třeba tady rezavá ARC. ARC, rezavou bych přesně chtěl, ale potřebuju sledovat ty materiály, takže sleduju ty materiály, kolik jich mám a potřebuju teda tady nějaký ty materiály najít. Jo, takže prvně to tady prohledám, tady je zatím jenom samá měď, tady jsou lékárničky, super, další věci, nějaká další munice. Ale mě by se spíš hodila nejenom měď, já potřebuju ty lepící pásky, pánové. Ty lepící pásky, takže potřebuju i tady talent na tohleto. Počkat, jak se tam dostanu nahoru, vyšplhat, aha. Dobře, tady máme další truhlu. Zase jenom měď. Ty lepící pásky a tak většinou nebývají v těch truhlách, zdá se. No, ještě tady nemám ani rychlý cestování v tom případě. To je bordel, vám říkám. A další bedna. Měď už mám plno, sakra. Tak jo, jsou tady nějaký limity, tady už jsem byl. Tady jsem se častokrát schovával. Tak se zatím musíme vystačit s pistolkou a Flamenwerfer už nechci asi. Flamenwerfer už nechci, abych spíše chtěl teda nějaký ty lepící pásky, abych si vyrobil tu automatickou pušku. Rozbušku tady získáváme. Ale jinak nic zajímavého teda a už se nám stmívá, tak bychom možná měli jet dále. Ještě tady se podívám v tom autobuse nebo v těch vozítkách, jestli tady není něco zajímavého. Tady ještě mrtvola munice pilometu, ok, munice, měď, střelný prach, pánové. Potřebuju nějaký lepší materiály. Někdo jede, tak to přepadnem. Tak, dobře, kritik. Asi headshot nejspíš, děkuji. A tam bychom, tady můžeme někoho osvobodit, co to udělá. Co tím dostaneme? Udělen bod talentu. Udělali jsme jednu výzvu. Díky tomu máme teda jeden bod talentu, dobře, takže možná už si budeme moct koupit ten hák, předpokládám. Jop, ne, aha, to stojí dva body, takže máme zatím jenom jeden. Tudíž tam nemůžeme na tyto vysoká místa. Hodil by se mi ještě jeden talent, ale bohužel jsem se nenarodil moc talentovaný, tak nevím, jestli to dokážu. No nicméně, já bych je vyraboval, abych teda měl ten lich. Lich, vole, jak říkáme v Ostravě, lich. Abychom měli lich, tady můžeme udělat nějaký vedlejšáček. Je tady napsáno, co za ten vedlejšák mimochodem dostaneme, nebo ne? Žádné odměny, no tak to děkuju převelice, díky nechci. Můžeme to vyrabovat teda.
No, zůstat poblíž, už to bude zase jejich, ale tentokrát už tam budou těžká vojska. Rozbít, použít, recyklovat, se mi odemkl achievement, možná dostanu další bod talentů. Obtížnost druhá, takže tam už bych měl mít zbraně druhé úrovně. Jo, takže tady je zase to stanoviště, ale na toto už si netroufnu. Tady je příběhová mise, na tu ještě nechci, dneska budeme spíše objevovat. A už o mě ví, no tak to jsem v říti teda. Tak to jsem silně v říti. Tohle to nemá smysl. Byly přivolány nepřátelské posily a už jsem docela hodně daleko. Takže oni už by neměli snad jít po mně. No, potřebujeme nějaké vozítko, abychom se tady ještě projeli a získali nějaký body, nějaký ty talenty, protože příručka pro přeživší, já bych chtěl vidět teda, jaký věci, za který věci dostanu ty talentové body, jestli to by měly být ty výzvy právě, přesně tak, takže bychom měli ještě zabít 4 lidi pistolí, anebo 2 z brokovnicí a dostaneme 2 body talentu. To jsem jich zabil tak málo s pistolkou, tak jo, ještě 4 killy. A budeme mít ten hák, já bych chtěl ještě vylézt teda na nějakou věž, případně. No ale tak tady to prohledáme, oni jsou ty talenty za pár zabitých zvířat teda. Tak tomu bylo ve Far Cry 5, takže předpokládám, že to tady bude podobně. Že i za zabití zvířata tak, takže musíte splňovat ty výzvy. Nože dobrá, není to tak jednoduché. To je expení. A to je pěkná zvěř, to je moc pěkná zvěř. To je nějaká lama s jelenem. Vypadá to tak, máme maso, dobrý. Počítá se i zvíře jako kill? Podívám se schválně do těch výzev. Ne, nepočítá se zvíře jako kill. Ale myslím si, že třeba za pár zabitých těchto bude nějaký achievement. Tady je zase někdo? Dobrý, už to... Psisko, ne! Ne, Češi mě budou nenávidět, ale to byl divoký pes, takže to můžu. To jsou divocí psi. Tady si počkám na nějaký divoký nepřátelé. Ti jsou moji. Ti teda nejsou moji, zdá se. Jsou moji nebo ne? Jo, ti jsou moji, to je v pohodě. Ty vole, úplný posapo. A máme tady Deadgasovu křižovatku, objevená oblast. Tady budou nějaký dobrotiny, určitě tady budou dobrotiny. Takže já zkusím jet trošku stealth. Dívejte se, můžete si zase hrát s kamením, aby nevěděl vůbec. Aha, dvojitou likvidacím asi nedáme. Headshot za 2 killčo, ale to je docela příjemný, to je zase one shot, one kill, dá se říct. Takže, ale hůř se na tu hlavu míří, protože jak jsem říkal, to rozhlížení ze zbraní není tak smooth úplně. Jako předtím, tady jsou součástky, super. Tady to ukazovalo, že jsou teda 4 krabice. Tady to ukazuje, že jsou 4 krabice. Dobře, ještě nějaké lepící pásky by to chtělo. Divoký pes! Divoký pes, což je něco jako pes, až s tím rozdílem, že je divoký. Děkuji. Tohle jsem přesně chtěl, tohleto vozítko, tak to tady ještě trošku pobereme, rozpouštědlo munice, máme to všechno, ale zřejmě tady nebudou žádné lepící pásky nebo tak. Ach, kéž by ta mapa byla trošku bylo na té mapě ukázáno, podívejte se, tady vysoká věž, tady u toho, tady ještě něco je zajímavého, to bychom ještě mohli projít a pak to ukončit, tuhletu epizodu, protože už to bude mít přes hodinu, takže určitě si dáme hák. Abychom mohli lézt na ty věže, můžeme tady i rybařit, taktický dalekohled, kamufláž, obratnost, příprava k palbě, zámečník, toho zámečníka bych chtěl, to stojí avšak 6 bodů, to je hodně, takže vezmeme si tenhle ten dopravní prostředek, který už je docela vytuněný, nebal bych se povědět. Sice na něm nejsou plameny, a ukazuje vám to cestu, podívejte se, ukazuje vám to cestu, sice na tomhletom autě nejsou plameny, což automaticky zvyšuje koňskou sílu o 30 daného auta, pokud na něm máte plameny. Tady máme nějaký ty vysílací věže zase, ne, tohle to nevypadá na vysílací věž, takže mám flamen VF, mám, takže
Myslím si, že bude stačit trošku vibračního ohýnku. Říkejte mi Daniel Nekonečný, dámy a pánové, potřebuju se vyléčit. V této epizodě neumřeme. V této epizodě neumřeme. To hrozně trvá, než chcípnou pomocí toho plamenometu. Ten asi nebudu mít rád. Ten asi nebudu mít rád, zdá se. Zdá se mi to, nebo mě Karmína zasáhla. Velezrada hned takhle brzo. Tak jo, nemáte brokovnici, rozmyslel jsem si to, chtěl bych si vzít spíš brokovničku. Jo, tady kdyby hrál Skrillex, Make It Bandem. Tak, máme ten hák, podíváme se, jestli s ním něco nemůžeme udělat tady, zdá se, že ano. Do tohohle můžeme střelit, předpokládám, že tohle to spadne. Já už mám té mědi, sakra. Nemůžu si teda něco vyrobit, vyrobíme si určitě něco, protože té mědi mám tři prdele. Kouřový granát, dynamit si nemůžu vyrobit, potřebuju lepší laboratoř, no to je bordel, no to je bordel. Já už mám avšak lepší lopatku, takže bych je klidně mohl jebat tou lopatkou. Žetkem dávám lopatu, jo, tady ji máme. Dobře. Tady nemůžu použít hák. Podíváme se tady ještě do tohohle městečka, co to je. Já se necítím vůbec dobře s tou pistolkou celou dobu. Jak to, že mám jenom pět těch krabic? To je dobře nebo špatně? Co vy tady chcete? Co, kdo to je, vole? Kdo to seděl v tom autě? Tak ten byl obrovský, ale to byl civilista. A kurva, omlouvám se, ale tenhle ten vypadal jako Marv ze Sin City. Osvobodit stanoviště, tak jo, dámy a páni, ještě si dáme tohleto stanoviště a pro dnešek končíme s pilotní epizodou. Příště už se vrhneme na nějakou tu hlavní dějovou linku, já teď mimo kameru budu trošku sbírat suroviny a upgradeovat budovy, takže nevím, jestli bych to dal stealth, tady se mu moc ukazuju, tak tam hodím pár kamenů, aby to slyšel, ale on neslyší vůbec nic, dá se. Dobře, už to slyšel. Dám mu sprint a likvidaci, nic nevěděl. A už možná o mě slyšeli. Já fakt nejsem dobrý ve stealthu, já se omlouvám, přátelé. Tady už je trošku více nepřátel. Jo, tohodle obejdeme jako nic. Vím, můžete dávat likvidaci z toho sprintu většinou. Když už jste poblíž, tady můžu zneškodnit poplach. To trvá. To zneškodnění trvá to hodně dlouho. Dobře, ale aspoň už nikoho nezavolají, tak to je v pohodě. A brokovnička! Yes, tak, to jsem konečně chtěl. Já nemám žádné medicíny, ale... Tak, ve skoku střílení, to se mi líbí, za to bude nový talent, kurva, oni už tady střílí z kulometu těžkého, zdá se. To přebíjení je taky pomalý, příšerně pomalý, rychleji! Zelenáč s brokovnicí, no jasně. To jsem přesně chtěl mít odemklé. Úroveň druhá už tenhle ten nepřítel. Jo! Nemusím si to ani vyrábět, tady to mám plně automatickou zbraň. Jo, tohle to jsem přesně potřeboval. Jo, kurva, to už je jiný zážitek. To už je ten zážitek, požitek, který mám rád. Dobré, s touto automatickou zbraní už to jde velice dobře. Takže nějaký lich vezmeme. Dobré, autodílna bez poplachu. Za to by měly být bodíky navíc. Nejlepší je to stealth sice, ale bez poplachu taky dobrý. Tak jo. 125, jo, bonusový lich za to, že to bylo bez poplachu. Dobře. Měď. Té mědi už mám příšerně moc. Uhlíkové vlákno. Tady se pořád teda nebudu moc teleportovat, protože nemám úroveň Expedice 1. Můžu se teleportovat aspoň do Prosperity? Do Prosperity se můžu teleportnout. Že bychom tady ještě upgradeovali něco. Poplachu netřeba, takže tady máme další. Dobře. Já si normálně asi jako první vylepším ty expedice, abych měl rychlý cestování, protože to je pro mě nejdůležitější asi. Ušetření času. Tak předpokládám, že tady nejsou lepící pásky. Měď, jenom samá měď, ale žádné krabice, žádné lepící pásky. Já bych chtěl ještě se podívat, jestli tady není nějaká věž, že bych použil ten hák, no a
Nevím ale, jestli to tady tak funguje popravdě, že byste tady odhalili něco, tak dívejte si, jo, tady máte normální žebřík. Objevím něco nahoře, nemůžu použít hák, abych tam byl rychleji. Nevím, no, vylezeme nahoru, podíváme se. Tady se možná odsud dá jenom odstřelovat, možná tady najdu, ale i nějaké jiné věci. Tak tohle to slouží jenom na odstřelování, zdá se. Jo, jo, jo. Můžu použít lano. Jo, abych tam byl rychleji asi, abych je pořádně přepadl. Tak jo, ještě se teleportneme do Prosperity a zkusíme si teda upgradeovat ty expedice, protože já myslím, že mám tak přes 200 líhů, takže to budu moct upgradeovat dvě budovy na druhou úroveň. Jestli tady jsou třeba jenom tři úrovně těch budov, tak to nebude tak hrozný. Tady je autodílna, tady ještě poberu nějakou měď, super. Kartografie je super. Výbušniny nebudu tady potřebovat, ošetřovna, abych si mohl vyrábět, kupovat teda... 100% ne, to si můžu upgradeovat zdraví na 150%. Což není vůbec špatné, to by se mi hodilo. 75 je potřeba, teda odemyká expedice a rychlé cestování. Dobře, takže to si vylepším. Fuck yes, expedice jedna úroveň ze tří. No, já si myslím, že to nebude moc dlouho trvat a budu mít snad všechno na trojce, pokud budu úspěšný mimo kameru. Poslední šance na přípravu výzbroje. Dobře. Asi chápu, dobře. Dobře, expedice. Expedice, už včera si byl ready, jo? Tak schválně se na to podívám. 125, ale potřebuji úroveň Prosperity 2, to co zase znamená úroveň Prosperity 2. Takže předpokládám, že už se můžeme rychle teleportovat na ta místa. Ano, rychlé cestování, super. To je fajn. Jo, na tohle to potřebuji úroveň Expedic 2. Ale potřebuji upgradeovat celou Prosperitu, abych mohl pak hodit další budovy na dvojku, takže... Co je potřeba na Prosperitu druhé úrovně? Zbývá zachránit specialistů 2, vylepšení vybavenosti 2 a Tomase Rushe, abychom mohli mít... Ty vole, to si ze mě dělají prdel asi. No nic, tak víte co, já si ještě upgradeuju asi ošetřovnu. To stojí stopáďo? A kolik stojí... Stopáďo, ať máme výrobu zbraní druhé úrovně. Hej, já chci zbraně druhé úrovně, takže... Já ten líh zase docela rychle naberu, nebál bych se říct, takže nejdůležitější jsou zbraně. Já hraju za ženu? Já jsem si ani neuvědomil, že hraju za ženu. Ne, to asi, ne, já hraju za muže, já jsem si vybral muže. No to je jedno, to nebudeme teď řešit. Každopádně... Tak co tady teda teď máme zajímavějšího? Máme tady... Wow, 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 máme tady AK-47. Akorát na to potřebuju ještě ozubená kolce a další materiály, které vůbec, s kterýma jsem ještě nebyl vůbec ve styku. No, no, je tady lehký kulomet nějaký, ale potřebuju hodně lepících pásek, takže tady to máte první úroveň, druhá úroveň. No, já půjdu na nějaký ten líh asi, já půjdu na nějaký ten líh, protože tohle to nestačí. Koupit výrobní materiály? Aha, tady si můžete koupit výrobní materiály, ale za reálné peníze, ty vole, tak to si naserte teda. Zvysoká, to je hrozně demotivující a Ubisoft by to měl přestat tady házet. Každopádně dámy a pánové, já si myslím, že by to stačilo pro pilotní epizodu z Far Cry New Dawn. Budu solit dvě epizody denně. Neslibuji, že každý den, ale často bych chtěl hodit aspoň dvě epizody denně. Teď budu hrát mimo kameru, abych se ještě více porozhlédnul, abych více pochopil tu hru, abych se s ní více seznámil. Takže budu rád za každý like a koment, doufám, že se na celou sérii podíváte u mě, pokud ano, děkuji moc, budu rád za každý like a koment. No a to už je ode mě všechno, dámy a pánové. Mějte se krásně, naviděnou a naslyšenou.